Zdravím u dalšího dílu. Minule jsem recenzoval italský Primitivo di Manduria a moc mi chutnalo. Včera jsem byl opět na procházce v Lidlu a studoval jsem tam zase jejich vína. No a narazil jsem na další Primitivo, dokonce i Primitivo di Manduria, sice od jiné společnosti nebo od jiného vinařství. Ale měli ho tam za 169 korun a tak jsem si říkal, že ho zkusím, protože to minulý mi chutnalo, takže to byla jasná volba, 169 korun Primitivo di Manduria z Lidlu. Takže jsem si vzal flašku a šel jsem domů ji hned vyzkoušet a musím říct, že se to opět povedlo. Dokonce žena mi dala dvě skleničky, říkal jsem si, že to vyzkouším, tam to jsem ještě nedopil. Tak jsem se nechal nalít skleničku toho staršího, nechal jsem si nalít skleničku tohohle novýho. Zavřel jsem oči a bohužel netrefil jsem se taky, jak jsem chtěl. O tomhle víně, o tom novém, co budu dneska recenzovat, jsem tvrdil, že je to teda to původní, protože mělo mnohem jasnější, silnější vůni, takovou mohutnější. Tak jsem si myslel, že to bylo ono, ale bohužel splet jsem se. Tím nechci říct, že by bylo lepší, spíš to, že to víno je fakt dobrý a za tu cenu si určitě zaslouží pozornost. Dneska ráno jsem byl znova v Lidlu a koupil jsem si hned dvě flašky. S tím, že si je uložím někde doma ve sklepě, tak na 2 roky. Protože si myslím, že by si to minimálně ten rok ještě zasloužilo v té láhvi. Uvidíme, co to s ním udělá, jsem zvědavý, ale je fakt dobrý, takže malou zásobičku jsem si udělal. Takže tady je Torrebbianca 2014 Primitivo di Manduria. Opět má 14%, píšu, že je polosladký. Mně přijde úplně stejně jako to minulý, který bylo s označením suchý, ale tam už je to víno je tak plný toho ovoce, že v podstatě je jasný, že to bude mít takovou nasládlejší příchuť. No. Takže, abych ho porovnal s tím minulým, když si uvědomím své první dojmy z toho minulého, tak se to trošku liší. Ve vůni mi přijde, díval jsem se na to víno, jestli náhodou není taky ze sudu, protože to minulý bylo 6 měsíců v sudech. A bylo to znát. Tady to nedostávám, to dřevo. Možná tak náznakem, ale co se nejvíc projevuje, to jsou určitě ostružiny a černý rybíz, i když ne kyselej, spíš takový vyloženě vyzrálej. Ty borůvky už jenom okrajově jsou tam, ale myslím si, že tady dominuje ten černý rybíz a ostružiny. Ochutnáme. Tohle víno má jasně o něco větší třísloviny, silnější. Jsou už takový, nejsou tak jemný, jako v tom minulém, jsou trpčí, takový, abych to řekl, takový ostřejší. No. Chuť je určitě plná, fialový zuby, to jistý. Plná, ovocná, hodně ovocná. To, co dostávám ve vůni, dostávám i v chuti, takže to nemusím opakovat. A zdá se mi malinko kyselejší, je to přece 2014, takže proto jsem si taky koupil ty dvě flašky navíc a myslím si, že 2 roky ve sklepě by tomu mohli přidat něco víc. Možná by se ta kyselost trošku srazila s tříslovinama, nevím, co to udělá, kdyby se malinko srazily nebo nebyly tak ostrý, tak trpký, tak jenom líp. Uvidíme, možná zkusím jedno za rok, možná zkusím obě za 2 roky. Uvidíme podle nálady. No.
Takže za mě, abych to shrnul, určitě za 169 korun výborný, výborný víno, plný ovocný, s dobrýma tříslovinama, které jsou sice trošku silnější, jsou trošku takový ostřejší, ale ten, kdo to má rád, tak ten tomu jde vstříc. Víno, který jsem recenzoval v minulém díle, tak mi přišlo víc vyvážený. Bylo tam od každého něco, nic vyloženě nepřevyšovalo. Těch 6 měsíců v sudu mu dodávalo větší charakter. Bylo takový více zakulacený a prostě celkově tam mělo víc věcí, které se daly rozeznat a celkově komplet dával dohromady takovou zajímavou sametovou chuť. Pro už je to trošičku jiný, teda černý rybíz a maliny, hodně maliny dominují a třísloviny, to jsou ty dva hlavní faktory. Dohromady to dobrý víno, dávám mu 90% za cenu a výkon, protože myslím si, že to se opravdu vyplatí. Nakoupit si aspoň trošku do zásoby. Nejdřív zkusit jednu samozřejmě, ale myslím, že kdo má rád plnější vína, ovocný, tak 100% zachutná jako mě.